Vítejte na kanále U krbu s pohádkou. Pohodlně se usaďte. Příběh právě začíná. O červené karkulce. Pohádka bratří Grimmů. Byla jednou jedna sladká dívenka, kterou musel milovat každý, kdo ji uviděl, ale nejvíce ji milovala její babička, která by jí snesla i modré z nebe. Jednou jí darovala čepeček karkulku z červeného sametu a ten se vnučce tak líbil, že nic jiného nechtěla nosit. A tak jí začali říkat červená karkulka. Jednou matka červené karkulce řekla: Podívej, karkulko, tady máš kousek koláče a láhev vína. Zanes to babičce, je nemocná a zeslábla. Tímhle se posilní. Vydej se na cestu dříve, než bude horko. Jdi hezky spořádaně a neodbíhej z cesty. Když upadneš, láhev rozbiješ a babička nebude mít nic. A jak vejdeš do světnice, nezapomeň babičce popřát dobrého dne a ne, abys šmejdila po všech koutech. Ano, maminko, udělám, jak si přejete, řekla červená karkulka. Na stvrzení toho slibu podala matce ruku a vydala se na cestu. Babička bydlela v lese, celou půl hodinu cesty od vesnice. Když šla červená karkulka lesem, potkala vlka. Tentokrát ještě nevěděla, co je to za záludné zvíře a ani trochu se ho nebála. Dobrý den, červená karkulko, řekl vlk. Děkuji za přání, vlku. Kam pak tak časně, červená karkulko? K babičce. A co pak to neseš v košíčku? Koláč a víno. Včera jsme pekli nemocné a zesláblé babičce na posilněnou. Kde pak bydlí babička červená karkulko? Inu, ještě tak 1/4 cesty v lese. Její chaloupka stojí mezi 3 velkými duby. Kolem je lískové ořeší, určitě to tam musíš znát, odvětila červená karkulka. Vlk si pomyslel. Tohle mladoučké, jemňoučké masíčko bude jistě chutnat lépe než ta stařena, musím to navléci lstivě, abych schlamsnul obě. Chvíli šel vedle červené karkulky a pak pravil. Červená karkulko, koukej na ty krásné květiny, které tu rostou všude kolem. Proč pak se trochu nerozhlédneš? Myslím, že jsi ještě neslyšela ptáčky, kteří by zpívali tak líbezně. Ty si tu vykračuješ, jako kdybys šla do školy, a přitom je tu v lese tak krásně. Červená karkulka otevřela oči do kořán a když viděla, jak sluneční paprsky tancují skrze stromy sem a tam a všude roste tolik krásných květin, pomyslela si. Když přinesu babičce kytici čerstvých květin, bude mít jistě radost, času mám dost, přijdu akorát. A seběhla z cesty do lesa a trhala květiny. A když jednu utrhla, zjistila, že o kus dál roste ještě krásnější. Běžela k ní a tak se dostávala stále hlouběji do lesa. Ale vlk běžel rovnou k babiččině chaloupce a zaklepal na dveře. Kdo tam? Červená karkulka, co nese koláč a víno, otevři. Jen zmáčkni kliku, zvolala babička. Jsem příliš slabá a nemohu vstát. Vlk vzal za kliku, otevřel dveře a beze slova šel rovnou k babičce a spolknul ji. Pak si obléknul její šaty a nasadil její čepec, položil se do postele a zatáhnul závěs. Zatím červená karkulka běhala mezi květinami a když jich měla náruč tak plnou, že jich více nemohla pobrat, tu jí přišla na mysl babička a tak se vydala na cestu za ní. Podivila se, že jsou dveře otevřené a když vešla do světnice, přišlo jí vše takové podivné, že si pomyslela. Dobrotivý Bože, je mi dneska nějak úzko a jindy jsem u babičky tak ráda. Zvolala. Dobré jítro, ale nedostala žádnou odpověď. Šla tedy k posteli a odtáhla závěs.
Ležela tam babička a měla čepec naražený hluboko do obličeje a vypadala nějak podivně. Ach, babičko, proč máš tak velké uši? Abych tě lépe slyšela. Ach, babičko, proč máš tak velké oči? Abych tě lépe viděla. Ach, babičko, proč máš tak velké ruce? Abych tě lépe objala. Ach, babičko, proč máš tak strašlivou tlamu? Abych tě lépe sežrala. Sotva vlk ta slova vyřknul, vyskočil z postele a ubohou červenou karkulku spolknul. Když teď uhasil svoji žádostivost, položil se zpátky do postele a usnul. A z toho spánku se jal mocně chrápat. Zrovna šel kolem chaloupky lovec a pomyslel si. Ta stařenka chrápe, musím se na ní podívat, zda něco nepotřebuje. Vešel do světnice a když přistoupil k posteli, uviděl, že v ní leží vlk. Tak přece jsem tě našel, ty starý hříšníku, zvolal lovec. Už mám na tebe dlouho políčeno. Strhl z ramene pušku, ale pak mu přišlo na mysl, že vlk mohl sežrat babičku a mohl by ji ještě zachránit. Nestřelil tedy, nýbrž vzal nůžky a otevřel vlkovi břicho. Sotva se objevila díra, uviděl se červenat karkulku a po krátké chvíli vyskočila dívenka ven a volala. Ach, já se tolik bála, ve vlkovi je černočerná tma. A potom vylezla ven i živá babička. Sotva dechu popadala. Červená karkulka pak nanosila obrovské kameny, kterými vlkovo břicho naplnili, a když se ten probudil a chtěl utéci, kameny ho tak děsivě tížily, že klesnul k zemi na dobro mrtvý. Ti tři byli spokojeni. Lovec stáhl vlkovi kožešinu a odnesl si ji domů. Babička snědla koláč a vypila víno, které červená karkulka přinesla, a opět se zotavila. A červená karkulka, ta svatě přísahala. Už nikdy v životě nesejdu z cesty do lesa, když mi to maminka zakáže. O červené karkulce se ještě vypráví, že když šla jednou zase k babičce s bábovkou, potkala jiného vlka a ten jí taky vemlouval a snažil se ji svést z cesty, ale ona se toho vystříhala a kráčela rovnou k babičce, kde hned vypověděla, že potkala vlka, který ji sice popřál dobrý den, ale z očí mu koukala nekalota. Kdyby to nebylo na veřejné cestě, jistě by mě sežral. Pojď, řekla babička, zavřeme dobře dveře, aby nemohl dovnitř. Brzy na to zaklepal vlk a zavolal. Otevři, babičko, já jsem červená karkulka a nesu ti pečivo. Ty dvě však zůstaly jako pěny a neotevřely. Tak se ten šedivák plížil kolem domu a poslouchal, pak vylezl na střechu, aby tam počkal, až červená karkulka půjde večer domů, pak ji v temnotě popadne a sežere. Ale babička zlé vlkovy úmysly odhalila. Před domem stály obrovské kamenné necky. Tak červené karkulce řekla. Vezmi vědro, děvenko, včera jsem vařila klobásy, tak tu vodu nanosíme venku do necek. Když byly necky plné, stoupala vůně klobás nahoru až k vlkovu čenichu. Zavětřil a natahoval krk tak daleko, že se na střeše více neudržel a začal klouzat dolů, kde spadnul přímo do necek a bídně se utopil. A tak šla červená karkulka večer spokojeně domů a nic zlého se jí nestalo. Jestli se vám pohádka líbila, dejte like, zanechte komentář anebo klikněte na zvoneček a přihlašte odběr. Pomůžete nám tím a žádná další pohádka už vám neunikne.